dneska je tady rande naslepo s TikTokerama. Naslepo není, protože se známe, ale je to naslepo. Takže, jak to znáte, dáváme otázky, dáváme odpovědi, nejhorší odpovědi vypadávají, nejlepší odpovědi zůstávají. Jdem na to. Let's go! Mohl bych si na rozlučce naposledy vyspat s někým jiným? Cože? Musím já tobě být věrná, Vítka? Samozřejmě. A ty mě nemusíš, jo? Já ne. To jsem nevěděla. Vadilo by ti, kdybych spal u tvojí nejlepší kamarádky? Nebo u mojí nejlepší kamarádky? Ano, samozřejmě, že by mi to vadilo, jako důvod. Ale dala si fakt super odpověď. Je úplně tukoná vás, já jim mohla říct nic lepšího. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 26 a jdu vám říct pár otázek. Co bys řekla, kdybych koukal každý víkend na fotbal a nemohli bychom kvůli tomu jezdit na výlety? To si řekni jedna odpověď. Jednička, rozešla bych se s tobou. Díky. Dvojka. Dva, nic bych se s tebou nezačala. Ne, už bychom spolu byli, až pak byste zjistila. Až pak byste zjistila, no. Konec. Já ti pozornu. No, trojka. Trojka, já bych se snažila s tobou asi udělat nějaký kompromis, jakože týden se budeme dívat na fotbal a další víkend se budeme na výlet, ale pokud by to nešlo, tak samozřejmě taky konec. Dobrý, aspoň nějaká snaha. Čtyřka, počkej, každý víkend, úplně každý víkend, jo? Každý. A nebyl bys si schopný kompromisu, jo? To neříkám. To neříkáš. No tak jako kdybychom udělali nějaký kompromis, tak bychom udělali kompromis. Pětka, já jsem dostala úplně skvělý nápad, já bych ti pořídila normálně telku do auta a mohli bychom prostě v karantě na fotbal. Yes. A pokud bys mě, tady jenom pokud bych tě měla fakt moc ráda, pokud ne, tak na shledanou. Jsem rád, že aspoň někdo z vás je kreativní. A hele, jedna. Tak papa, jdeš do nás. Musíš jít dál teďka. Jako jedna a dva mě okamžitě se rozkázal, dostaň nějaký úplný věc. Jo, tak tam někam tam. Jo. Druhá otázka. Dala bys trojku s tvojí nejlepší kámoškou? Kdybychom spolu byli nějakou dobu, tak nevím, jestli bych zvládla se jako úplně jako rozdělovat nějak, protože já hodně žádlím, tak by to hodně bylo pro mě takové, že bych se snažila vždycky být té trojce jako nejlepší. Takže tak záleží, jak moc se bavím s tou kamarádkou. Nejlepší kámoška tvoje, úplně jste prostě best friends, úplně všechno spolu děláte, žijete spolu skoro. Kdybych byla nějak... Musíš se snažit. Spíš ne. Trojka, no jo, jako já bych do toho šla, protože proč ne? Ježišmarja, jako nejlepší kamarádka to je. Okay. A já si nejlepší kamarádce věřím, takže asi bych ti věřila stejně jako jí a věřila bych, že mezi váma tam neproběhne nic víc, než jako jenom fakt to, že se to stalo a tak no, takže jo. Čtyřka, hej, jakože v pohodě, ale nejlepší kámoškou, protože s nejlepší kámoškou bych asi nechtěla mít úplně trojku, takže spíš nějaká random, prostě víš, nějaká jakože hej, to je dobrá, tak jdem na to. Ale jakože úplně bych nešla do toho, že nejlepší kamarádka. Yes, good point. Pětka, hele, nemám nejlepší kamarádku, mám jenom nejlepšího kamaráda, tak nevím. Tak nevím, no. Pětka ven. Tak jo, tak mě těšilo. Třetí otázka. Jak by vypadalo podle tebe ideální rande? Dva. Asi jít někam, kde to není úplně... Někde, kde si můžeme... Já se nevím vyjadřovat. Něco zábavného. A hlavně, jak to není nuda, třeba jakoby klidně nějak strávit spolu celý den.
a jít někam jako třeba dělat něco, jenom nechtěla bych být zavřená jenom třeba v jedné místnosti na večeři, proběhne hoďka a jít pryč, tak to celý zábavný den. Tři, já to mám asi stejně jako ty, ale já bych šla třeba, já nevím, na lodičky, já jsem si to takové romantické a hezké. A jste jako seš tam tím člověkem sám, tak je to takové, že si jako povídáte, takže asi to no. Čtyřka, já bych asi nebyla moc náročná, bych byla úplně nejradši, kdybychom šli někam třeba do parku nebo tak, ať jsme prostě někde v přírodě v klidu a nikdo na nás nečumí a neposlouchá nás, že to bylo bezkýzné. Takže někam asi jako do parku úplně na čel, na pohodu. Dávím. Tak dvojka, jste řekli všichni to stejný. Můj den? Hrála by si se mnou na PlayStationu? Dvojka, ano. Já ráda hraju na PlayStationu, takže ano. A jaký hraješ vy? Tak jako takhle, já to neumím, ale hraju. S bratrancem většinou hrajeme FIFU. Okay. A nebo hrajeme UFC, jak se tam máš. Čo, tak to je kombinace. Okay. Dobrý, další. Tyvo, to byla silná odpověď. Čtyřka, hele, prosím tě, no tak já co, tak jako FIFA mě baví, že jo, to mám velmi ráda, ale jako kdybys mě naučil třeba nějakou další zajímavou fajn hru, why not? Jako by ten jistot se hrozně jako dobrý. Ale... Nezapomeň, kdo je čtyřka. Prej, trojka men. Ale dala si pak super odpověď, ty fakt je úplně dokonalá, si ani mohla říct nic lepšího. No, tak se známe. Tak se známe. Dobrý, tak jo. Takže čaute všichni, tady Samuel Samak je váš oblíbený TikToker, je mi 18 let a jdem se rovnou na to vrhnout. Tak jo, tak první otázka, jo? Ano. Vadilo by ti, kdybych každý večer 4 hodiny streamoval na Twitchi a nemohli bychom večer trávit spolu? Jednička. No asi trochu by mi to vadilo, ale pokud by aspoň, nevím, nějak tak půlku týdne jsme trávili spolu, nějak bychom se to prostě střídali, půlku týdne by streamoval, půlku týdne by jsme byli spolu, tak by to nějak šlo, ale pokud by to mělo být každý den, tak by to nešlo. Dvojka. Kdybychom jako trávili spolu třeba týden a ty bys celý ten týden jako streamoval, tak by mi to trošku vadilo, ale jako kdyby jsi našel nějaké dny, kdyby jsi věnoval mě, přímo mě a streamoval si jako ty dny, kdy nejsme spolu, tak by to bylo podle mě lepší. To by byl zase takový ten kompromis, že vidíme se a budeš streamovat a budeš se mnou a tak napůl. Trojka. Já bych streamovala s tebou asi. A čtyřka, hele, kdyby ti to zarábalo cash, tak v pohodě. Jak domno právě. Pětka, hele, spoustu lidí chodí jako na dvanáctky do práce, víš, že si 4 hodiny zastreamuješ doma v pokojíčku, to je úplně v klidu. Yeah. Tak. Tak teď vyřazuju, že? Mm-hmm. Yes. Tak Anet pryč. Jednička, vole, ne Anet. Jednička, teda jednička. Tak jo, další otázka. Máš radši vyšší nebo nižší kluky? Dvojka, vyšší. Trojka, je mi to asi jedno. Čtyřka, jakože budu radši, když budeš vyšší, ale když budeš nižší a nějak jako by to, tak se to třeba bude v pohodě. Ale jakože určitě preferuju vyšší, to je jasný. No, vyšší, pětka. Určitě. Tak trojka pryč. Jak chceš, Samuel? Třetí otázka. Vadilo by ti, kdybych šel na narozeniny do strip klubu? Dva. Kdybych ti věřila, já jsem hodně žádlivá, takže by mi to vadilo. To nejde, ale musím prostě. Já bych šla s tebou. Yes, je to stejné, jako čtyřka to stejné, když mě vezmeš s sebou, tak jsem úplně v pohodě. Pětka, když to bude na mojí show, tak v klidu, no. Tak
žárlivka pryč. Samoli končí. Když se rozpadá přátelství. Poslední otázka, čtvrtá. Čím tě kluk svede nejvíc? To je hodně těžká otázka. Začínáš? Jo, a jakože svede, jakože musíš něco dělat, nebo stačí, jak vypadáš? Asi obojí prostě svede, tak vždycky musí nějak dobře vypadat, jak se chovat. Hej, tak čtyřka asi, potřebuji hlavně, abys měl dobrý ksicht. Tak to mám, to je v klidu. A jako nějak prostě mě stačí úplně, jakože svedl úplně, myslíš, jakože svedl, svedl. Jakože bys byla do mě úplně zakoukaná. Jo. Jako svedl ne bez postele, svedl no, jako právě. Zamilovaná. To je totiž dost rozdílný. Buď tě svedeš, že se do tebe zamiluje, nebo tě svedeš, nebo jí svedeš, že jí svedeš. Jest, tak záležíkám na zůstce. Já myslím, chceš svést právě. No tak třeba do postele, no, to bude, už abychom do postele vytiskali. No tak to budeš mi trošku těžší, no. Jakože co bys musel udělat, ty vole, no já nevím, tak asi by se mi musel líbit, musel by si vědět, jak se mnou mluvit, jak na mě koukat a co se mnou dělat, že jo? Aby se vědlo. Myslím, že splňu. No. Pětka, já nevím, ono se to vždycky tak jako vyvine ze situace prostě. Pokud ta situace je dobrá, tak... Tak ti zvedej bezda. Taky mě možná zvedeš, no. Toto! Ale nemyslím si, no. Pětka pryč. Zadleskám sama sobě. Tak jo, tak jdeme to. Další. Jsi zdravím, já jsem Honda a je mi 20 let. Tak co bys řekl na to, kdybych chtěl, ať máš celou dobu zaplou polohu na svém mobilu, ať vím, kde seš. Vadilo by ti to, nebo jak by ses k tomu vyjádřila? Tak jsme spolu, tak by mi to nevadilo asi. Oh. Mám v tobě výběru, ty ve mně. Dva. Můj táta mě stalkuje už dost. Já nepotřebuji druhá. Můj táta mrtvý. Nepotřebuji druhá jako stalking videho, takže jako... Jestli bys jí měl zaplout ty? Stále ne. Právě protože si věříme, tak určitě mi to přijde totální hloupost, takže ne. Nechtěl bych. No jako čtyřka, jako doufám, že bys po nic takového nechtěl. A když už teda fakt chtěl, tak bych ti vysvětlila, že nechceš. No, pětka je mi to asi úplně jedno, jakože pokud to chceš, pokud mi natolik nevěříš, tak uvidíš, že jsem prostě hodná holka. A pokud se to potom vzájemně prostě nějak jako důvěra vyplní, chápeš, tak prostě se to vypne, konec, tečka. Jo, a jako ho mám vyhodit? No. No, tak já vyřadím asi jedničku, protože já jsem silně proti tomu a nelíbí se mi to. Já vás slyším všechny do ale fakt to už já, nemám nervy! Tak jo, tak druhá otázka. Vadilo by ti, kdybych spal u tvojí nejlepší kamarádky? Nebo u mojí nejlepší kamarádky? Pětka! Skočkej! Skočila všechny! Já myslím, že jako si stojíme za tímhle názorem všichni, že? Já myslím, že mi trochu bublá krev. Dva, ano, samozřejmě, že by mi to vadilo, jako... Důvod? Yes, úplně. Ne, fakt ne. Dvaječka? Tři. Já teda nejsem úplně žádlivý typ člověka. Takže kdyby to byla moje nejlepší kamarádka, tak proč ne? Ale kdyby to byla tvoje nejlepší kamarádka, tak tam už bych trošičku to jako... tam už bych trošku, no. Hele, čtyřka, no tak kdyby to byla tvoje nejlepší kamarádka a znala bych se s ní a fakt bych viděla, že mezi námi je takový ten jako friendship, víš, že to není takové, že neflirtujou a tak. Tak asi úplně v klidu. Ale já bych spala svého nejlepšího kámoše. Hej, ty spíš u mý nejlepší kámošky, tak já spím, ale u tvého nejlepšího kámoše. Yes. No, tak já vyřadím pětku, protože nemám rád tohle oplácení. A to ty si začneš, víš co? No, to se mi nelíbí. To se říká karma. Takže třetí otázka. Přijala bys na první rande ke mně domů, kdybych tě pozval k sobě? Tak záleží, jak dlouho se známe. Na první rande třeba, kdybychom si prostě jenom psali, nic se neviděli ani tak, ale prostě bych tě pozval na první rande ke mně. Ale spíš bych byla radši, kdyby to bylo někde mimo jako dům, kdybychom se spíš někam zajeli, než aby to bylo u tebe doma. Ale jako... Jako není tam žádný problém, tak prostě jestli půjdeme spolu na rande, budeme spolu, tak nevadí, nezajímám někde.
3. Asi kdybych jako cítila z toho, že tam nejde jako, že jdeme na rande a jdeme se jako poznat. A, jo, a ne jo, úplně jo. Sexuálně poznat, ale normálně. To už mají nešlišla, A jo, beru zpět. Tak by mi to jako asi, já nevím, jako kdybych prostě s tebe cítila, že fakt máš zájem, jako že mě poznat, tak by mi to nevadilo, ale kdyby tam šlo jenom jako o to, že jdeme k tobě a tak. Modlo. No, tak asi ne. Okay. A čtyřka, a my se jakože známe nebo se neznáme? Jenom se si. No jako asi si jenom píšem, jako ještě jsme se nějak nepoznali. Jo. No tak jako záleží, protože jsou takový jako dva typy týpku, že jo? Jsou takový, kteří jsou jako v pohodě a fakt to myslí v pohodě a nechcou tě hned. Já jsem ten v pohodě, jako jasný. Tak, no, tak okej. Okay. A tak kdybys byl fakt ten v pohodě, tak asi bych jako došla, no a kdybych to byl nějaké náznaky toho, že jsi prostě tak trošku jako, jo. Tak radši ne, tak už jsi radši do toho parku. No. No tak asi trojička, ven. A teď jako už se známe trošku víc, tak už je čas na intimnější otázky. Tak jako máš nejradši polohu? Ty vole. No pojďám. Asi když jsem nahoře, nebo když je kluk nahoře. Jednu, prostě vyber jednu, která tě nejvíc baví. Když jsem nahoře. Ty vole. Když ty jsi nahoře? Kámo, to je tvoj táta, pomeď pozadat. Zdravím, tati! Neboj. Sex, zač, pospadu. Kámo, ty si bajc, já si tu... Sonku, bude to žu**u! Čtyřka. Tak počkej, nechám Google přemýšlet, no. Jo, ne, to jsi řekla ty, že ty jsem... No jakože to, no, já jsem někdy taková, jakože... Že nechci zase. Já klidně poležím. Takže pojď nahoru. Tak to jako, já ty vole, mě nebaví být celou dobu nahoře, takže je teď, kolikátka seš? Čtyřka. Tak čtyřka, ne. Nečekaně! A já řeknu seš! Ale to je pravda, fakt mě nebaví být nahoře, fakt mě to nebaví. Čaute, jsem Kube, jsem zo Slovenska. Slovák? Polský? Jasný. Já dám lásku, doufám, že to bude jedna z vás. Poďme na prvú. Mohol bych si na rozlúčce naposledy vyspať s niekým iným, nebo bys kvôli tomu zrušila svatbu? Počkej. To si to dokoukal až sem a pořád u mě nemáš odběr? Tak běž hned teďka dolů, klikni na tlačítko odběr a zmáčkni i zvoneček, ať už ti neuteče žádný nový video toho nejzábavnějšího kontentu na YouTube. Ty jsi stabilní. Tak tomu mám svidat. Cože? Co? Nechci změnit tu otázku. Tak jedině to je jasný. Co? Jestli bychom těsně den před svatbou bych chtěl nechala vychrápat s randou štětkou. Ale tak to si děláme. Ne, nechci. Jenom by se svatulku koukal, užíval si, nevím, cokoliv, ale ne sex. Yes, to úplně. Fakt by nešlo. Žádný pusinky, žádný... Takže jednotka nie, ano? Leden si dej klidně v klidu, ale... Dva. Tak jako snad máme za den svatbu a snad se nepůjdeš vyspat jako s někým jiným, když si chceš vzít jako nějakou jednu ženu. Ale je to rozlučka, to je rozlučka. Ano, ale tak jako třeba snad jdeš klukama jako opít do se, jako... Tak to bude dělat taky tak. Bude se prostě hodně opít, už je si to tam taky v stripku, už si to tam sněla, protože já to budu dělat taky, že já bych neseděla doma. A... Jako fakt ne. A pak bys mě vyčítal, že jsem se na té rozlučce ze svobodou vyspala s někým jiným, tak to nebude svatba druhý den. No jasně. Takže ne. Okay. Já jako mám to úplně stejně jak holky, asi by mě to trošku
štvalo, kdyby jsi se vyspal s někým před svatbou, jakože den před svatbou prostě je to... To není jako ale já bych chtěla vůbec, že mi to je štvalo celkově, a no, ale, je to, ale, to, ale, to, ale den před svatbou je toho hloupý přece, jako máš si brát někoho, miluješ ho, tak jako... Máš se svatbou a vyšlíš se s nějakou random štěrcou. Měl si čas předtím, tak prostě víš co, teď už jsi vybral, tak teďka. Takže ne. Čtyřka, hele jakože, bude to znít asi debilně, ale prostě co oči nevidí, to srdce nebolí. Ale je fakt real. Jakože? Je to jeho poslední šance, víš to. To se mi páčí. Pak když na to přijde, tak bude. Jaké číslo to je? Čtyřka. Dobré, dobré. Já si myslím, že tam nemusí říkat další otázky, protože tady máme vyhrálo. Pětka. Ano. Jak říkám, představ si, vezmu ti do té situace, ty jsi požádal svou vysněnou ženu, lásku svého života, o ruku, jo? Ano. Miluješ jí, sex bomba, úplně to všechno, víš? A ty jíš den, prostě před svatbou vychrápí s rodikou, no tak to si... To je ale... úplně. Ne, asi, jako ne, promiň, omlouvám se, zrušíme svatbu. A nebudeme na den se spolu, jakože. Nebo se přidám. No jasný, společně. A nebo víš, když se můžeš přidat, tak klidu. No jasný. Společná rozločka ze svobody prostě. Dáme si pipku prostě. Takže... Takže štvorka povedala, že by mi to dovolila. Jo. Nevím, no štvorka... Bolo by sa to nemohlo stávať, takže ja si myslím, že asi štvorka bude musieť opustiť. Dobre, môžeme ísť na druhú otázku? Áno. Je dôležitý styl oblíkaní, nebo môžu chodiť tak, jak mi je to pohodlný? To ma celkom zaujíma ináč. Takže jednička. Ja som ráda, když sa kluk umí oblíkať, líbí sa mi to, cením to. Ale tak nosiť, co je ti pohodlné, že ja ti do toho nebudu kecat. Ale pokud by sa zeptal ako třeba, hej, vybereš mi nejaké oblečení, proste poď sa mnou nakupovať, nebo tak, bránit si nebudu. Udělá mi to radosť a ja proste nosiť, co chceš, ale pokud zažádaš o radu a budeš jít pomoct, tak ti pomôžu. Jako já taky hlavně se cítíš komfortně ty. To je dvojka. A každý máme jiný styl, každému se líbí něco jiného. Jestli se ti líbí něco jiného, tak tě nebudu nutit, aby se ti líbilo, prostě to se líbí mě. Jo. Trojka. Takže oblekej se jak chceš, že si budeš taky pomoct, tak ti ráda pomůžu. Trojka, já teda, mně je úplně jedno, jak se lidi oblíkají, protože občas taky mi přijde, že si oblíknu něco, co není úplně, nevím, jak to říct. No to je jedno, že mi to je pohodlné, ale že to třeba nevypadá dobře, ale je mi to pohodlné. Takže je to takové jako, asi bych úplně nechtěla, že jdeme na nějakou rodinnou oslavu a ty tam přijdeš jako vandrák, jo? To by mě asi vadilo. Ale zase jako prostě oblíkej si, co chceš, ať je ti to pohodlné a tak no. Pětka jsem já? Yeah. Hele, já mám hrozně takovou issue, že hodně kopíruju styl oblékání mých partnerů. Takže bych asi za chvilku vypadala jako ty, takže pokud se neoblíkáš po nějak idiot, tak bysme byli za hezky spolu. Takže Peťka by som si musel oblíkat tak ako ty, áno? Ne, ja väčšinou kopíruju styl akože mých partnerů, víš? Takže ona by sa oblíkala ako ty. No, práve že taký matching ja nejak nefilujem, takže... Let's go. Peťka, sorry. Tak lebo myslím si, že partnery by mali byť taký rôznorodý, chápeš, že... Nemali by byť ak cez kopírak, takže sorry Peťka. Dobre, aké číslo ostali? 1, 2, 3. Dobre, tretia otázka je taká trošku uleskivá. Môžeme ísť na ňu. Co bych řekla, kdybych byl závislý na pornu? Nie je to pravda, ale co by, áno? Si si istý, že to je pravda? Áno, som si istý. Poďme. Budem závislý spolu, najdete to. Jednička. Tak záleží, ako jak moc bys byl závislý, tak každý koukal na porno, to je normální. Ale... To nemůžu být 18. nevím, tak občas my jsme se koukli spolu asi. Jako co? To je normální prostě, každý kouká na porno. No.
No. To byla jednotka, ano? Ano. Ano. Takže by ti to vadilo, alebo nie? No, asi ne, jako nějak extra. Pokud já bych byla tak queen, tak mi to nevadí. Keby jsme se bavili tak, že prostě byla by tam pravidelnost dennodenně? Jakože my bychom spolu udržovali pravidelně nějaký naše věci. Mm-hmm. No, tak v pohodě. Hej, tak záleží, protože jako podnutí hodně mění jako ten, jako to, jak se díváš jako na ten normální sex, protože sex v reálu není jak sex v porno. Kde to víš? Není tak dobrý. No, protože tak, já na to nekoukám. Tak jako když se podíváš třeba na ty ženy v pornu a pak se podíváš na svou přítelkyni, která nemá jako, jestli si nenajdeš fakt jako nějakou úplně bombu, tak nemá třeba umělé prsa, nebo jako nemá zmenšený pas, nebo jako víš co, má své tělo, které nevypadá jako z nějakého magazínu nebo tak. A hodně to porodí jako pak něčí jako zadupá na ten sex, takže jako záleží. Určitě jako já ti nebudu jako zase na to dívat, každý se na to díváme. Jestli to je v nějaké míře a pak jako nechceš po mně, já nevím, abys mě jako svázal, znásilnil a to tě jako zrušuje, tak, tak pojď jako. To mě nevadilo. Tak ona se to stupňuje pak. Takže bys byla tak. Dobrá, dvojka, byla bys si s tím v pohodě? Jako s čím, že jsi závislý na pornu? Ano. Záleží v jaké míře. Mhm. Okej, okay, stačilo mi to. Trojka? Trojka, mě by to nevadilo. A já jako nevím, jak moc můžete ty moje ty věci říkat. Já právě taky nevím. A to jako takhle. Já bych byla ráda, kdyby jsme se na to dívali spolu a u toho, když se na to budeme dívat. Jo. Dobře, čtvrka má bodí u mě. To je trojka, sorry. No to je všechno. To je všechno? Dobře, trojka asi má u mě bodí, že prostě kdyby jsme se pozerali na to. A dvojka alebo jednotka. Povězte mi... A to nemůžeš tady, to nemůžeš, musíš tady vyhodit už. Okej. Okay. Dvojka to dobrá, že rozvetvila, tak to sa mi páčilo. Ale jednotka. Tak... jednotka... Dvojku si vyberiem niekde preč. Sorry. Ja mám i preč? Jo. Slova. Víš, práve preto. I love you, man. Nabráváme další otázku. Kto je tam, jednotka a trojka? Ano. Dobré, máme čtvrtú otázku. Budeš mi dělat erotickou masáž a jak? To je finále, tak asi rozhodně. Pojďme na to. Let's go! Oh, takže jednička, erotická masáž. Takže. A jak? Tak právě. Já bych se tě asi zeptala, co máš rád, abych prostě splnila tvoje očekávání. Samozřejmě předtím bych se třeba podívala na nějaké YouTube nebo jenom na porno, něco prostě, kde bych jako to nastudovala, protože jako nemám zkušenosti. Ale snažila bych se na maximum prostě splnit tvoje očekávání a chtěla bych pak na oplátku, abys ty udělal mě taky erotickou masáž. Já se jakože rád překvapím, takže víš, to je na vás. Takže na mě by to bylo celé. Ježišo, tak to je by se podívala na ty videa. No, podívala bych se na ty videa, asi prostě nevím, a z toho. A zeptala bych se asi svých kamarádek prostě, které mají třeba z těchto zkušenosti, na nějaký rady typy, co se líbí klukům nejvíc. A doufala bych to, že tobě by se to právě líbilo. Dobré. Trojka? Tak trojka. Já bych určitě, svázal bych ti oči, protože vím, že to je víc takové intenzivní, když nevidíš a nevíš, co se děje. A použila bych na to kokosový olej, protože to voní a je to takové hezké a pěkné a tak. A no, jako asi by ses musel nechat překvapit, co všechno bych... Co všechno bych udělala. Jednotka vypadává, sorry. No, samozřejmě. Ne, to je v pohodě. Mám Slováka! To je trojka. Eliška. Já jsem trojka, miláčí. Čau, to je sorry. Víš, to se seznámit. Takže čau. Já jsem Lukáš a je mi 18 let. A první otázka je, musím ti být věrný?
První otázka je teda jednička. Ano. Jako co ti na to mám říct? Ano, musíš mi být věrný, pokud jsme spolu ve vztahu. Pokud jsme kamarádi, tak jako dělíš, co chceš, jo, ale pokud jsme spolu ve vztahu, tak ano. Dva. Proč jdeš do vztahu, když mi nechceš být věrný? Jakoby, ne, prostě buď věrný, nebo nechoď do toho vztahu, já ti to řeknu takhle, jako. Tři, asi na to mám úplně stejný názor jako holky, prostě proč jdeš do vztahu, když právě jako chceš ještě něco tam s někým, takže samozřejmě, že musí být věrný. Čtyřka, holky se mnou asi nebudou souhlasit, ale já to jako beru tak, že třeba představte si vztah třeba... Ne, ona se jenom snaží moc, ona je taková ta pěkný, že... Ne, já mám opačný názor! Ne, to je tak, že třeba představte si s tím týpkem třeba 10 let, víš co, a po 10 letech takový to jako, že víš, že si třeba s někým půjdete, ale budete jako o tom vědět, že prostě jo, tak já vím, že to některý páry mají, že jsou s tím naprosto v pohodě. No, ale třeba po 10 letech neříkám na začátku. No, jako to ideál. Jako potom je to ideál, no. Já jsem právě měla, když kluk podvede jednou, tak podvede vědět. Ale já už to by nebyl podvod, protože on by mi to řekl. Jenom, hele, to je jako zaštěl jsem si, ale není to podvod. No, tak já jsem to věřil jednou, no, bez tebe. Chápeme, říkám, aby se ho nebylo souhlasit. Hele, Pětka, a musím já tobě být věrná? Ještě jednou. Musím já tobě být věrná, Pětka? Ne, samozřejmě. A ty mě nemusíš, jo? Já ne. To jsem nevěděla. Já se doptávám. V tom případě asi, jako pokud jsme kamarádi s výhodama, tak mi je to jedno, ale pokud jsme spolu ve vztahu, tak bys měl být věrný. Slyšíš ten nožík, jo? Slyšíš, jo? Už to mám za nůž. Takže Pětka pryč. Jest, tak čau. Nepadí, fakt já musím. Tak čau, za to už se nechom večer, když to nakonec. Do míní. Kamališko je 17. Čau. To jsou já. Ne. Ne. Jo, my to je. Čau. Druhá, co kdybych chodil každý pátek na party, vadilo by ti to? Kdybychom chodili spolu, tak mi to nevadí. Dva, chodila bych s tebou, ale tak jako jestli vím, že jsi hodně věrný a budeš tam s partou jako kamarádou, se kterýma se bavím a vím, že by mi něco řekli, tak mě to nevadí, nebudu tě jako nějak omezovat, samozřejmě trošku mě to vadilo, ale šla bych spíš s tebou, než zůstat. Trojka. Já teda taky každý pátek nejsem doma a jsem na party, takže buď bychom byli spolu, anebo tak stejně jak říká tady dvojka. prostě kdyby jsi byl se svojí partou, já bych byla prostě se svojí partou a třeba na půlce večera bychom se sešli a byli bychom spolu. Hej, tady čtyřka, to byla moje první negativní odpověď. Jakože kdybys dělal třeba něco takového, že bys o víkendech musel někde jako vystupovat něco takového, tak OK. Ale pokud ne, tak já úplně nejsem zastance toho každý víkend někde být, protože já mám tu tendenci a potřebuji někoho, kdo by mě právě jako spíše držel. Takže bych byla radši, když jsme třeba chodili jednou za měsíc. To je všechno? Yes, please. Takže čtyřka pryč. Starší žena už. Ale prosím tě. Takže je to třetí. Co kdybych flirtoval s tvojí nejlepší kamarádkou, vadilo by ti to? Kdybych flirtovala s tvým nejlepším kamarádem, vadilo by ti to? Tak se tam já. Já ti odpovídám otázku. Tak já to mi řeknu, mě to nevadilo. Protože já věřím svým kamarádovi. Tak kdyby to bylo čistě jenom flirtování, tak jako jo, trochu by mi to vadilo, ale prostě kdyby nezašlo k něčemu, co pak s flirtováním vzniká, tak to nějak přejdu, ale trošku by mi to vadilo. Já jsem žárlivý typ, tak jako klidně si flirtuj, ale jestli to zasáhne, je tam nějaká prostě čára, která jako říká ne, už stop, už je to prostě přes čáru, takže záleží, já nevím, spíš ano. Trojka, já vím, že moje kamarádka nejlepší by s toho neflirtovala, takže I don't give a f**k. Let's go, takže trojka pryč. Takže za čtvrtý. Máš radši hodný kluky nebo hezký? No tak to je jasné, no. Jednička, klasika hezký, no. Protože, nevím, ti hodní jsou kamarádi ve výsledku vždycky a prostě holky láká takový to neznámo, nebezpečí, zábava, kamarsa. Takže hezký. Dvojka, já jsem to za začátku měla taky, takže hezký, jo, prostě fakt bojové, ale ono ti prostě časem dojde, že jako těhle kluci to nikdy nemyslí vážně
A je dobré mít někdy i toho hodného kluka, který prostě ti dá tu lásku, co by ti ten jako mean guy nedal. Takže asi spíš teď hodní kluci. Ale ze začátku stejně chceš takovýho toho, aby jako úplně ti to neobětoval, že jo? Jako to, jako to, chcete, jako to chceme všichni, jako zakázané ovoce chutná nejlíp, ale tak jasná. Jako... Tak jako do vztahu, to je jiný, že? Pokud jo. Chceš takovou soužít, nebo do vztahu, no? No tak já jsem hodný, že jo? Takže jedině to být. Já jsem hodný, aha. Tak to je na vás. Já jsem se s vámi. I win! Instagram tady doma. Hello! Zdravím, kdo tady, koho tady mám? Lásky, počkáte, teď řeknu, než půjdeme, já mám dodělám story z nespoňáci. Dobrá, ráte, tak jo, tohle je závěr videa, napište do komentářů, kdo se vám líbil nejvíc, koho odpovědi byly nejlepší, odkaz na Instagram, všech máte v popisku, řekněte, proč tahle série je nejlepší, která kdy byla vytvořena na YouTube. A taky proč já. Není. A proč je. A řekněte, proč Venice je nejhorší přítel. Čau! Jus! Lajko, myslí lajko! Hej! Jsi všichni ví, že to dopadlo. Dobrý, jen to tam nenahajte, možte.